Tež se Vašek narodil, byl 10 kilů těžké, tež mošňuro ostřehle šil z porodnice pěpě pěške. Za měsíc pak abecedo, nadspal si do mozka, za rok celonásobilko, jak tež biče mrská. Za 2 roky na zahradě z koně brázne obracel, po 3 letech cítil tlaké, tež pěkný děvče oviděl. Vašek velko, dobře ževené, zrodil se na Hané, kde takoví jsou všetci, tělo samé sval, prase posnídal, o nás totiž nejsou vůbec žádní chlapí měcí. V 15 se rozčilel a béka přes plot hodil, tež pak dostal choď na pivo, tak celou bečkové vepil. 20 se oženil, měl dcero a 3 kloke, tež pak přešla zobatá, měl 100 a 2 roky. Vašek byl klok, dobře ževené, zrodil se na Hané, kde takoví jsou všetci, tělo samé sval, prase posnídal, o nás totiž nejsou vůbec žádní chlapí měci. Vašek byl klok, dobře ževené, zrodil se na Hané, kde takoví jsou všetci, tělo samé sval, prase posnídal, o nás totiž nejsou vůbec žádní chlapí měci.